22. února v Kyjově. Od 7. Budeme se na vás těšit, že vás potkáme naživo, live. Že si budeme povídat o vztazích. Myslíme si, že i velmi zábavnou formou, takže se rozhodně asi nudit úplně nebudete. A nemusíte se bát, že byste museli něco sdílet. Vy budete jenom pasivní diváci, kteří budou sedět a učit se. A bavit se. A bavit se. Dostanete spoustu praktických informací a budeme rádi, když se třeba i sjede spoustu lidí z okolních měst, nejenom z Kyjova. To není jenom pro Kyjováky, prosím vás. No. Pro Hodonín, Dubňany a tak. Brno. Okolo Brno třeba. Tak přijďte sdílet. 22. února v Kyjově. Od 7. Mějte se krásně.